co? Takže dneska je diktát, jo, na tomhle malým. Tady kameraman mi bude říkat triky. 5 triků. A mám 5 pokusů. Když je nedám, tak já kupuju kameramanovi kofolu. A když já je dám, tak on mi kupuje kofolu. Tak můžu mít na to. Co mám dát první? Kickflip? Ano. Showit? Příště jde showit. Showit. Dva. Jedna. Varial flip? Ano. Tři. Dva. Jedna. Takže co? Takže kupuju kamaráma nový. Kofolu. Takže já se s vámi loučím a příští video. Čau!